Tahle realita je videohra. Obrazně řečeno, virtuální realita. Obrazně řečeno, kódy, vzorce. Všechno je složený z kódů, vzorců, čísel. Je to vibrační realita. A na slovech příliš mnoho nezáleží, který používám. Je to všechno o tom, jak se cítíš. A to, jak se cítíš, je interpretace. Vibrace. Frekvence, na které právě vibruješ, že tohle je vibrační realita. Řekněme, a videohra. A ve své přirozenosti, ve své přírodě, je to videohra, stvořená z kódu. Vibrační realita, kde jsi zároveň programem a programátorem zároveň. Kde čas a prostor nehraje žádnou roli. Je to vždycky jenom interpretace toho, jak se cítíš. A není tady žádný další. Není žádný další. A to je to probuzení. Když plně integruješ, že tu není žádný další. Já teď nemluvím k tobě. Já mluvím. Interpretuji to, co cítím. Já mluvím. Já jdu. Já jsem to a to. Jenom popisuju to, jak se cítím. Všechno je to o tom, jak se cítíš. Všechno tam venku. Jakože. Všechno si to ty. Každý, koho potkáš, jsi ty. Každý, koho potkáš, jsi ty. Jako interpretace. Frekvence, na který vibruješ, ty jako energie. To je celý tajemství vesmíru. Je to jenom o tom, jak se cítíš. Na slovech moc nezáleží. Na tom, co jsme zažili. Co jakože bylo. Nic z toho není důležitý. Je to všechno pořád jenom interpretace toho, jak se cítíme. Interpretuje to, co se zdá, že se dá pomocí slov. Prší. Cítím vodu. Kapky deště na mé tváři. To všechno je interpretace toho, jak se cítím. Můj scénář. Moje role kráčící dívky, natáčící video, cítící déšť na své tváři. Tohle je vibrační realita. Jak se cítíš ty, co? Jak se cítíš?